Dobrý den, milí diváci, já vás vítám u své nové série z Mafie 2. Mafie 2, doufám, že se vám moje video bude líbit a jdeme hned na to. Dáme příběh, nová hra, dáme si střední obtížnost, pokračovat. Budu nechávat normálně tyhle příběhy a tohle, nebudu to nebo přeskakovat. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pomalinku se nám to zakončuje příběh. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle! Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochů. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. Jedenáctého července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pát jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás.
A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No, mi paura. Fajn, Skeleto! Allora, traditori! Musíme vyčistit ty balkony, vole! Co by to nás lískne? Hej! Jděte všichni do prdele! Ustupuju! Přesunem se! Ke mně! Vole, sem do prdele, pozor! Kurva! Řežu! A já fare prigioniere prima che arriva l'esercito. Desátníku, ten chlap říká, že sem jdou další vojáci. Super, fajn. Ty a Williams sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Skeleto, sem! Spara tu connuto, è armato! Kudy to nepůjde. Asi jsme našli kulomet! Bacha! Máš granát, Skeleto! Teď by byla fakt kurva vhodná doba ho použít! Hoď do toho okna granát! Mám to říct taliánsky! Hoď tam ten zasraný granát! No, kurva! Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebudeme. Nám to nejde. A já nevím, jak se otevírají posraný dveře. Zase. Je, už se Hele, makaroni! Jdem do vás! Bez dura. Ještě furt je to sranda. Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Uccidete gli Jsem hned za ostaggi! tebou! Pěkně! Mám ho. Ty dveře, Skeleto! Arrenditi o gli faccio saltare il cervello! No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to! Jak tady je? Tohle to kurva zajímá. Co snad dělám? Hej, víc střílej, mým kece! Jak chceš, debile? Na tomhle balkóně to nebude. Vole, vrátíme se dovnitř. Kurva! Vlez do mě, Skeleto! Tady si budeme! Kryju tě! Furt nemáte dost? Jdi do hajsu! Ammazziamo le dote! Che è successo? Solo un grande.
nervosi! Tak makej! Sedni za ten kulomet! Další, dole, u kostela! Ten na nákladě! Tak do ní! To mě baví, ty. Ale to je lepší zábavička, než ne. Máme asi trochu problém. Utíkej! Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! No, aby nám ho ještě napravili. Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Levi davvero Don Calò? Cacetto. Un congeco quando Samarità mi cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava Siciliánů. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Uvidím, tohle asi možná přehraju. Tak tady to je Empire Bay. Zkusím něco. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sedeme dnes. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv lepší než zákop. Kde se kurva vzala to zasraný počasí? Prej je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili? To 2 roky? Skoro 3. Večírek Tonyho Sečilio, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Těsně předtím ještě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změnit téma? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo. Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calò. No neříkej, Don Calò, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasedeš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaili, co? Od starého Petna. Takže seš pravej válečný hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejka a všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Salut. A salute, čendány. Tak cože seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování?
Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovoleno. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila? Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne, a co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Tohle asi taky přeskočím. Jsme tady. Díky, drobný syne. A tady to asi pro dnešek ukončím. Děkuji, že jste se na moje video podívali a na